Zdravím vás, dámy a pánové, u takové na mém kanále neobvyklého videa, řekl bych. Je to... Dneska to bude o věci, která vlastně mě celkem dlouhodobě zajímá. Bude to především nejvíc informací o lucidním snění a o astrálním cestování. Ale vzhledem k tomu, že i tyhle ty dvě disciplíny obsahují věci z různých dalších sfér jakoby spojených se spánkem, se sněním, s REM fází spánku a s NREM fází spánku, tak jakoby je to téma celkově obsáhlejší. Proto vlastně dneska okrajově zabrousím i do pár jináčích témat, jako je náměsíčnost, jako je spánková paralýza, jako jsou sny v nějakým takovým obecným pochopení, ale zároveň jakoby nejvíc toho času budu právě věnovat lucidnímu snění a astrálnímu cestování. Já jsem přemýšlel, jakým stylem to udělat. Já mám tady pro sebe jakoby vytvořenou takovou, dá se říct, prezentaci, kde to mám tak nějak zpracovaný. Stále ještě přemýšlím o tom, jestli to mám natočit tak, že vám pustím i tu prezentaci do toho, nebo jestli by to bylo lepší jenom čistě jako povídání. Já to tentokrát udělám i s tou prezentací, tudíž vy budete mít možnost buď si stišit zvuk, sami si tu prezentaci přečíst. Vesměs většina toho, co řeknu, tak bude přímo z té prezentace. Budu k tomu mít jenom pár takových nějakých svých dodatků. A jinak samozřejmě si to můžete pustit jenom, když budete si lehnout, abyste to poslouchali. Budete slyšet můj hlas, který doufám, že vás nebude po chvíli otravovat. A já doufám, že se dovíte i něco novýho. Takže já nás pomalu přepnu i do té prezentace. A my se tady společně pustíme na téma spánku, snění, snů, náměsíčnosti, spánkové paralýzy, lucidního snění, astrálního cestování. A pak jenom jako takovou vsuvku a zajímavost vám povím ještě něco o déjà rêve. Pojďme se tedy vrhnout na sen. Určitě vás samotné někdy napadla otázka, co je to vlastně sen, co stojí za snem, co dává inspiraci snu a co vlastně sen jako takový vůbec je. Sen je vlastně stavem vědomí, ve kterém naše nevědomí je odpoutané od takových těch okov, které ho drží náš bdělý život. A v tu chvíli si může to nevědomí dělat cokoliv ho napadne. Můžete lítat, můžete procházet z dma, můžete cestovat v čase. Můžete prostě dělat cokoliv, co vás napadne. A co by, mimo vaši bdělost, bylo čistě nereálné. Samozřejmě nemusíte snít čistě o takovýchto věcech. Ve snu můžete přemýšlet a snít o tom, co vás čeká druhý den v práci. Můžete tam zároveň sčítat nekonečný sloupce čísel, tvarovat různé věci, modelovat, co chcete. Zkrátka je to jenom čistě o tom, co vás, nebo spíše lépe řečeno, ten nevědomý duševní život zrovna napadne dělat. Sen je tedy podivuhodným stavem našeho vědomí, který právě provokuje svojí nepředvídatelností a možnosti proměnlivosti. Bohužel jsou lidé, kteří v tom vidí pouze nelogičnost, která vlastně je znepokojuje,
a bohužel proto považují sen za fantasmagorii odpojenou od reality. Existuje takzvaná REM fáze spánku a NREM fáze spánku. Když vám teď vysvětlím tu REM fázi spánku, tak pro vás nebude problém pochopit následně i co znamená NREM fáze spánku. REM je tedy anglickou zkratkou Rapid Eye Movement, neboli rychlých pohybů očí. To znamená, že NREM fáze spánku je naopak non-rapid eye movement, to znamená no, jakoby fáze, kdy nějak nepohybujeme očima. Jak tedy samotný název v podstatě v tomto napovídá, je to právě charakterizovaný tím, že v téhle době spánku se vám oči mihotají, různě se hejbou a je tam i nízký svalový napětí. Aktivita našeho mozku během téhleté fáze je hrozně moc podobná té fázi aktivity, když jste probuzení, když žijete svůj normální reálný život. To znamená, že z vědeckého pohledu na práci mozku při REM fázi a na práci mozku při bdělém stavu vesměs není skoro žádný rozdíl. Proto je to tedy někdy označovaný jako takzvaný paradoxní druh spánku. V téhle fázi je srdeční činnost a dýchání nepravidelný a tělesná teplota se nedá příliš regulovat. REM fáze spánku na rozdíl od NREM fáze spánku zaujímá pouze 20 až 25 % celkové doby spánku. Takže když to převedu na to nejjednodušší, pokudže spíte 10 hodin celkově a budeme počítat, že REM fáze spánku zaujímá tedy až těch 25 % celkové doby spánku, tak váš spánek v REM fázi by tvořil nějakých zhruba 2,5 hodiny. Vzhledem k tomu, že je málo případů lidí, kteří spí takovouhle dobu, většinou se ta doba pohybuje okolo 8 hodin, tak je celková doba trvání samozřejmě o něco kratší. REM fáze spánku jako taková, když nastane, tak trvá zhruba 90 až 120 minut. Tyhle ty úseky fáze REM se opakují zhruba 4x až 5x v průběhu noci. Ovšem s tím, že je nutno si uvědomit, že pokud jste dítě, tak doba REM fáze spánku, hlavně u novorozenců, může být až 80 % celkové doby spánku. Ta doba spánku v REM fázi se pohybuje podle stáří té dané osoby, která zrovna spí. Samozřejmě na počátku je ta doba kratší toho té REM fáze a ta poslední doba REM fáze spánku následně je jednou z těch nejdelších. REM fáze spánku je ta fáze spánku, která právě má za následek spouštění, bych řekl svými slovy, snu. Je to prostě ta fáze spánku, ve které se zdají ty živé sny, které si můžete nejvíce zapamatovat. Co je tedy ale vlastně zdrojem snů? To vás určitě taky někdy napadlo. Co vlastně dává vašim snům jejich podobu? Jak je možný, že vidíte osobu, která dávno zemřela, že vidíte různé události, které vám přijdou povědomí. Co je prostě zdrojem snů, nebo i třeba když to převedu na strachy, tak vidíte různé příšery a říkáte si, proč zrovna něco takového. Z výzkumu bylo zjištěno, že hlavní věcí, která určuje sny a která je tedy jejich zdrojem, je závislý na pohlaví a věku snící osoby. To tedy znamená, že ve snech mužů
se častěji objevuje násilí, ať už je to násilí páchané snícím nebo přímo na snícím, a bývají to většinou sexuální motivy, neznámí lidé v neznámých prostředích, prostě takové více jakoby nebezpečné sny. Za to ženy ty více sní o domově, o známém prostředí, případně známých lidech, dalo by se říct o věcech jim připadajících bezpečných. Dětské sny ty bývají bohaté na fantastické motivy, často se v nich objevují například divoké zvířata, ale můžou to být například i draci a prostě různé výjevy z fantastického světa. Bylo dokonce zjištěno, že asi 65% snů je nepříjemných, to jsou ty sny, které jsou strašidelné, které jsou smutné nebo které vás rozčílí, a pouze 20% snů je příjemných, je těch zábavných, vzrušujících, těch, kde máte radost, těch, kde se cítíte prostě dobře. Zbytek, což je 15%, jsou sny, které jakoby nebyly nějak extra možné zařadit a určit. Jedná se o sny, kdy prostě nemáte jednoznačný pocit po probuzení, jestli vás to rozčílilo, jestli vás to rozesmálo, udělalo šťastným. Je to takový ten stav, kdy vlastně nevíte, jak se pořádně po tom snu cítíte. Zdroje obsahu snu lze rozdělit na takové tři faktory. První faktor jsou vnější zdroje. Mezi vnější zdroje můžeme počítat zvuky, které slyšíte při spánku, protože i ty stále vnímáte. Může to být ale i chlad nebo teplo, voda, cokoliv takového. To znamená, že například člověku, kterýmu se svezla přikrývka, se zdá o studený vodě. Člověk, který bude při spánku politej, může mít pocit, že přímo je ve vodě. A další podobné faktory, které se vám můžou promítnout následně do snu díky těmto vnějším zdrojům. Vnitřní zdroje. To jsou zdroje, jako je hlad, únava, bolest, začínající nemoci nebo třeba sexuální podráždění. U žen k tady tomu má navíc na sny vliv i menstruační cyklus. Takže pokudže jdete spát s pocitem hladu, může se vám to promítnout do snu a může se vám zdát, že například, teď dám takový příklad snu, že třeba budete zavřený někde, kde nebudete dostávat jídlo a tím pádem tam budete jakoby trpět hlady. Všechno tohle to se vám může prostě promítnout do těch snů díky těmhletěm vnitřním zdrojům. Poslední jsou potom vzpomínky a představy, a to i ty nedávné a i ty velmi staré. Proto můžeme ve snu například potkat i dávno zemřelé osoby, ale může se jednat právě i o zážitky, které představují naše nevyřízené záležitosti. Může to být inventář toho, co jsme nedokázali vyřešit, nebo co nás tíží, špatné vzpomínky, špatné svědomí, čin, který jsme udělali a který se nám příčí, cokoliv z toho může být nějakým stylem promítnuto do toho snu. Ovšem neznamená to, že se vám vyloženě bude zdát o té situaci. Může to být promítnuto tím stylem, že například nějaké špatné vzpomínky budou implementovány do snu, který bude zobrazovat jakoby sen strašidelný. Jo, takže neznamená, že vyloženě daný faktor, ať už je to u vnějšího zdroje, vnitřního zdroje nebo u vzpomínek a představ, bude vyloženě odpovídat formě snu. Jaký je tedy vlastně význam snů? Určitě vás tahle ta otázka také někdy napadla a určitě jste si ji někdy položili, proč vlastně se nám ty sny zdají a jaký je vlastně jejich význam. Je nutno říct, že za dobu existence lidstva lze zaznamenat pomalu v každé epoše, kdy teda byl člověk už schopen samozřejmě nějakým stylem rozumně přemýšlet,
tak je možno pozorovat velice časté snahy vykládat význam snů. Tudíž z historického hlediska se dají tyto tendence rozdělit na takový tři směry. Jedním je symbolický výklad snů. Vám nejznámější bude výklad snů šifrovací. To je ten výklad snů, který používá i snář. Nebo který k výkladu snů používá snář. A potom je tu výklad analytický, a to je jediný výklad, který naopak je považován za vědecký a věrohodný. Co je tedy symbolický výklad? Při tomto postupu se zkoumá sen jako celek. Pohlíží se na ty události, které se odehrály ve snu, v kontextu k reální situaci. To znamená, že se předpokládá, že sen, který se nám zdal, přináší informaci o tom, co vlastně následuje situaci, která se zrovna děje. Je to takový složitý na pochopení. Tento přístup je samozřejmě ale značně nespolehlivý, protože dva různý vykladači, i když budou používat naprosto stejnou techniku, tak vlastně ale můžou dojít k naprosto rozdílným závěrům. Jo, protože každý vlastně si to vyloží po svém ten sen. Za to šifrovací metoda právě díky snu, díky snáři, tak na to jde už o něco chytřeji a smysluplněji. Z celého děje vlastně vybírá důležitý předměty a důležité děje, rozhovory. Tam je samozřejmě otázkou, podle čeho i vlastně samotný ten vykladáč rozhodne, že zrovna toto je v tom snu důležitý. A tyhle ty předměty a děje následně pomocí klíčovací metody, která je právě popsaná ve snáři, překládá do nám srozumitelného jazyka. Vzhledem k tomu, že tedy těch předmětů a obecných událostí, které se můžou ve snu vyskytnout, je nespočet, tak je právě zapotřebí snář. Jak už jsme si řekli, tak snář je v podstatě slovník, který u každého hesla obsahuje symbolický výklad a na jeho základě potom vykladač přeloží náš sen do nám srozumitelné verze. Takže se překládají všechny znaky, až vlastně je celý sen přeložen a ten význam snu je tomu snícímu tedy předán. Je ovšem samozřejmě opět na vykladači, který tuto metodu používá, aby dal jednotlivé informace do souvislosti a vytvořil tak smysluplný celek. Nejde tedy jenom o to, co tenhle ten vykladač bude považovat za důležitý předmět nebo děj právě v konkrétním snu, ale samozřejmě dál je potřeba pracovat s tím, že on to, co si jakoby přeloží, musí nějakým stylem dát dohromady, aby to vytvořilo smysluplný příběh toho snu nebo jakoby smysluplný výklad. A protože je právě tady takovýhle hodně faktorů, tak je potom opět jednoduchý, aby jeden vykladač to vyložil tímto stylem a druhý vykladač to vyložil úplně jinak. A opět se tedy dostáváme do toho stejného jako u symbolického výkladu, že je tato metoda neobjektivní, nevědecká a je považována i za naivní. Jak už jsme si tedy řekli, jedinou vědeckou metodou je tedy výklad analytický. Já se omlouvám za některé ty zadrhnutí. Je tedy výklad analytický. S analytickou metodou přišel Sigmund Freud ve své knize Výklad snů. V této knize vlastně uvedl 40 svých vlastních snů.
Jak už jsem řekl, tato metoda je tedy jedinou věrohodnou a jedinou vědeckou metodou, široce rozšířenou a používanou. Výklad snů tímto postupem pomohl k pochopení struktury mysli člověka, pomohl k objevení a rozdělení vědomí, předvědomí, ale i nevědomí. Tato metoda vlastně rozebírá sen na určité dílčí děje a objekty, které potom samostatně zkoumá, ale zkoumá je na základě volných nápadů snícího. Tudíž například, mám tam i vlastně příklad daný, pokudže se vám ve snu objeví zbroj, tím myslím kopí, myslím tím koně, brnění a podobně, tak je čistě na snícím po předložení těchto dějů a objektů, které jsou důležité, co on si myslí o tom, co to může znamenat. Jo, tedy sám vlastně jakoby pomáhá snící k tomu, aby se rozšifroval ten sen právě díky tomu, že používá přímo snícího k tomu, aby nějakým stylem napomáhal v tvorbě toho smysluplného výkladu. V některých teda rysech se možná podobá šifrovací metodě, ale netrvá na univerzální platnosti snových symbolů. Jsou určité směrnice, jako třeba oblí věci a podobně, ale v zásadě ten sen se dál interpretuje individuálně na základě volných nápadů toho snícího, jak jsem tady teď vysvětloval. To znamená, že například právě jak jsem dával i sám a uváděl jsem tady ten sen s kopím, když rytíř s kopím může znamenat ku příkladu falického muže, kopí může symbolizovat penis a kůň pudovou sílu, ale zrovna tak může znamenat kůň, kopí a brnění silnou potřebu ochranných a obranných opatření, která chrání slabé já snícího. A opět záleží čistě na tom, když budou tyto věci předloženy snícímu jako faktické věci, které jsou důležité pro výklad toho snu, jak on bude dál v tomhletom na to reagovat a jakým stylem k tomu on sám bude přistupovat, aby se to mohlo dál rozuzlit. Hobsův výklad je vlastně spíš skeptický náhled. Americký psychiatr a výzkumník snů John Alan Hobson by se tedy dal považovat za skeptika v oblasti snů. Hobson se zabývá otázkou, zda vlastně sny mají vůbec nějaký smysl. Ve svých teoriích tvrdí, že veškeré snění je pouze výsledkem elektrochemických signálů v mozku, což vlastně není ani tak lež. Ale k tomu tvrdí Hobson, že tyto elektrochemické signály nemají žádný význam, ten snům přisuzujeme až my jakožto lidé, a to kvůli kontextu, který díky nim vzniká v naší mysli. Je pravdou, že se lidé vždy snaží zařadit události do kontextu a pojmout je jako příběhy. A podle Hobsona toto stejné dělají i se sny. Tudíž podle Hobsona jsou sny pouze signály mozku bez nějakého dalšího hlubšího významu. Napadla vás někdy otázka, jak vlastně vzniká náměsíčnost? Pojďme si něco říct k definici náměsíčnosti. Náměsíčnost neboli somnambulismus je porucha probuzení právě z NREM fáze spánku. Tato věc je však do velké míry ovlivněna dědičností, tedy jakoby náměsíčnost. Vyskytuje se nejčastěji v dětském věku a v dospělosti následně potom ustupuje. Samozřejmě nejčastějším příznakem
náměsíčnosti, kdy opravdu vám dojde, že ten člověk je náměsíční, je mimovolné opuštění lůžka a chůze, často s návratem do postele. Ovšem může dojít i k močení mimo toaletu nebo například stěhování nábytku. Co tedy vlastně stojí za náměsíčností? Náměsíční lidé, nepřecházejí do REM fáze spánku postupně, ale rovnou velmi náhle. Oni vlastně jakoby vynechají tu NREM fázi a najednou padnou do REM fáze. Tím dochází tedy k přetížení mozku, který vlastně na to v tu chvíli ještě není připraven, a ten začne vysílat do těla zmatené signály. Jde o to, že NREM fáze spánku je taková ta hluboká, vesměs bezesná, odpočívající fáze spánku. Tuhle tu fázi spánku oni jakoby přeskočí, rychle skočí do fáze REM, tedy toho, kdy se jakoby náš mozek lehce probouzí, i když dále spíme a začíná náš mozek chvíli fungovat. A tím, že tělo celkově na to není připravené a tím postupným přechodem do REM fáze pořádně jakoby na rozdíl od spánkové paralýzy to tělo jakoby nestihne uspat, by se dalo říct, protože při spánkové paralýze dochází k tomu, že máte tělo jakoby ochrnutý, ale jste v podstatě při vědomí. A tady naopak dojde k tomu, že vlastně vy při vědomí nejste už, ale vaše tělo není dostatečně umrtvené jakoby. A proto se začnete pohybovat. Jak tedy říkám, to pak způsobí, že náměsíční člověk chodí po okolí, může i mluvit nebo konat nějaké činnosti. Když se v tomto stavu nachází, tak je těžko probuditelný, když ho probudíte, obvykle si po probuzení nic nepamatuje, je zmatený a během té náměsíčnosti se střídá stav spánku a bdělosti. Náměsíčnost se může projevit u dětí ve věku, kdy začínají chodit, nejvyšší výskyt je potom kolem 12. roku a mírně převažují chlapci nad dívkami. Většinou tedy potom v dospělosti spontánně odezní a pokud ne, může být náměsíčnost spojena s užíváním drog nebo neurologickou poruchou. Příznaky. Mezi příznaky náměsíčnosti se kromě tedy toho chození řadí i mluvení, mumlání, jak už jsem řekl, tak chození, což je jeden vlastně z těch nejčastějších faktorů a příznaků, manipulace s předměty a jiné. Pacienti si tedy po probuzení z toho nic nepamatují. Postižený, když je v tomto stavu, tak má strnulý obličej a jak už jsem říkal, je obtížné ho probrat. Ovšem, náměsíčnost se někdy může projevit i pouze lehce, a to například, když se spící posadí na postel, něco zamumlá a zase se lehne, aniž by opustil své lůžko. Dá se s náměsíčností bojovat? Bohužel, odpověď je, že vesměs se s náměsíčností zatím bojovat nedá. Ta léčba je tedy převážně zaměřená na prevenci nebezpečných vedlejších efektů náměsíčnosti. To znamená, že se náměsíčným lidem doporučuje zamykat dveře, uzavírat okna, aby se prostě zamezilo nehodám spojených právě s náměsíčností a chozením podobně. Potom se také doporučuje odpolední kratší spánek, protože díky tomu opět se snižuje výskyt hlubokého spánku v noci, který oni vlastně přeskočí. V těžkých případech potom, pokud náměsíčnost opravdu ohrožuje život a zdraví nemocného, tak bývají
předepisována psychofarmaka. Pokud je to opravdu kritický případ, tak lékař může předepsat ještě benzodiazepiny nebo další různé jiné psychofarmaka, která zmenšují podíl pomalovlného spánku. A v úplně takových těch nejtěžších případech se můžou používat ještě antikonvulziva, což jsou léky pro léčbu a prevenci epileptických záchvatů. Ale jsou to opravdu pouze krajní případy. Spánková paralýza. O té jste určitě už někdy něco slyšeli. Stav, kdy se cítíte probráni, ale nemůžete se hýbat, máte zrakové halucinace, sluchové vjemy. Stav, který lidé, co ho prožili, popisují jako velice intenzivní a nepříjemný. Co je tedy definice spánkové paralýzy? Spánková paralýza je stav mezi bdělostí a spánkem, kdy si mozek částečně již uvědomuje realitu, ale nedokáže ji dostatečně odlišit od snu. Vy jste tedy napůl probuzení, napůl spíte, zdají se vám ještě nějaké sny, ale zároveň už vnímáte reálný svět. Ačkoliv v tomto okamžiku člověk prakticky vzhůru, tak jak právě říkám, chemické látky v mozku, díky tomu, že on se vlastně rychle probouzí z této fáze, tak mu neumožní používat svaly. Nemá jakoby mozek čas, aby ty chemické látky, když to řeknu hodně blbě, odpařil a člověk mohl začít fungovat normálně. Proto tedy potom je pocit ochrnutí, doprovázený těmi strašidelnými halucinacemi, pocitem úzkosti nebo i nějakými sluchovými vjemy. Co vlastně za spánkovou paralýzou stojí? Spánkovou paralýzu můžeme vysvětlit jako zaseknutí se ve stavu, kdy člověk usíná, protože nejčastěji je to právě spojené s usínáním. Mozek je ve zvýšené aktivitě, ale tělo se nemůže hýbat. Jde tedy o jakýsi prudký nástup REM fáze, ve které si uvědomujeme, že spíme a proto se z ní nedokážeme vědomě probudit. Ke spánkové paralýze docházejí častěji u dospívajících a mladistvých. Možná je to způsobeno i tím, že jsou většími konzumenty alkoholických nápojů nebo kolikrát experimentují i s látkami nelegálními a nebo také tím, že potom chodí spát pozdě v noci, což opět přispívá k rychlému nástupu REM fáze spánku. Jak tedy jsem řekl, více případů bývá zaznamenáno při usínání, a to v poloze na zádech, nebo při uložení se ke spánku v pozdních nočních hodinách nebo nad ránem, po požití alkoholu a drog, a nebo potom při psychických poruchách nebo větším stresu a duševním vyčerpání, tedy pokud jste o delší dobu ve větším stresu a prožíváte ho dennodenně, může se vám spánková paralýza přihodit také. Jak se tedy vlastně spánková paralýza projevuje? Tento nepříjemný stav trvá sice krátkou dobu, ale ta osoba, která si ji prochází, tu dobu vlastně nedokáže rozpoznat, protože spíme vesměs a naše vnímání času je v tu chvíli zkreslené. U někoho samozřejmě může spánková paralýza opět trvat díl, u někoho kratší dobu, u někoho se to může opakovat častěji, opět je to různé. Jak už jsem řekl, je to doprovázeno často i sluchovými a zrakovými halucinacemi, což opět nikomu nepřidá na klidu. Tím pádem jsme opět u toho, co už jsem tady před chvilkou říkal, že člověk je ve větším stresu i potom přes den, ten stres neupadá a opět se zvyšuje riziko toho, že člověk spadne znovu do spánkové paralýzy.
Ty sluchové vjemy můžou být úplně všelijaký. Můžete slyšet, jak někdo na vás volá, můžete slyšet televizi, rádio od sousedů, můžete slyšet z vedlejšího pokoje chození, může to být vyloženě opravdu cokoliv. Kromě těch vzdálených zvuků, ty zvuky můžou být i blízký, to znamená, můžete pociťovat, jako by vám vyloženě někdo šeptal do ucha, jako by vyloženě někdo pokládal plácnu ruku vedle vaší hlavy. Ty vjemy můžou být právě díky tomu, jak funguje náš mozek, tak opravdu všelijaký. Můžete vidět duchy, přízraky, tmavé postavy, stíny. Opět jsme u toho, že prostě mozek nám může v tu chvíli vykouzlit různé halucinace, různé sluchové vjemy, tudíž jako přímo definovat, co zrovna uvidíte nebo co budete prožívat zrovna vy, pokud se do tady toho stavu dostanete, se vyloženě říct nedá. Těch možností je miliony a miliony. Ovšem je nutno říct, že z vědeckého hlediska se jedná čistě o práci lidského mozku a nelze zaspánkovou paralýzou hledat nic víc nadpřirozeného. Je spousta lidí, co i ve spánkové paralýze hledá něco víc. Tomuhle tomu věřím možná tak u lucidních snů, ke kterým se budeme každou chvíli dostávat a který bude tedy nejdelší téma, kde vám povím i něco o tom, jak si můžete lucidní sny navodit. Ale jestli spánková paralýza vyloženě vede k něčemu vyššímu, myslím si osobně, že zrovna u ní je to hloupost, je to pouze o těch chemických procesech, co zrovna vznikají v mozku a je to o tom, že prostě přejdeme rychle do určité fáze spánku, která v nás vyvolá tyto pocity. Jak lze předcházet spánkové paralýze tedy? Zní to jednoduše, ale samozřejmě je to těžké. Nejlepší je vyvarovat se stresu a chodit spát přibližně ve stejnou dobu. Neusínat v poloze na zádech nebo s hlavou vysoko podloženou polštáři, pokud se vám někdy z tohoto stylu uložení se ke spánku stalo, že jste spánkovou paralýzou zažili, tak zkusit usínat v jiné poloze. Samozřejmě nejlépe nepít před spaním alkohol, případně neužívat návykové látky. A pokud se vám v daném místě nespí dobře, nebo trpíte chronickými zdravotními problémy, nebo míváte už i tak podivné vjemy, tak není na škodu si i přestěhovat postel. A před spaním nejlépe nejíst těžká jídla, potom se samozřejmě jedná především o smažený pokrmy, maso a uzeninu. No, my máme za sebou 40 minut. Já se s dovolením napiju. A my jdeme na jedno z mých nejrozšířenějších témat, který tady mám a kterýmu se chci věnovat, protože o lucidní snění se zajímám už dlouhou dobu. Sám jsem zkoušel některé postupy, u kterých jsem nakonec nevydržel, ale stále mě lucidní snění velice zajímá. A na konci téhle kapitoly vám i povím další informace s mojí vlastní zkušeností. Co je to tedy ale lucidní sen? Lucidní sen je vlastně bdělý sen. Vědomý spánek, jasný sen, těch pojmenování je více. A je to pojmenování pro stav, kdy si uvědomíte, že sníte během spánku.
Tahle možnost vám ve spánku umožní a ve snu vědomě a bez omezení, tam samozřejmě záleží na určitých dispozicích, ten snový svět měnit nebo různě pohybovat různými věcmi. Těch možností se vám otevře díky vědomému snění hrozně moc. Pro lucidní sny se používá zkrátka lucid dreaming neboli LD. A jak už jsem tedy řekl zjednodušeně, jde o to, že se ve svém snu probudíte. Ono to zní snadně, ale mozek nás umí ošálit takovým stylem, že i pokud vnímáte živý sen, který i po probuzení si uvědomíte, na který si po probuzení dokážete vzpomenout, tak ale při tom snění nás to dokáže ošálit natolik, že vlastně my máme pocit, že jsme stále v reálném světě, proto vyloženě probudit se ve snu není tak jednoduchý. Většinou si tedy až po probuzení uvědomíme nereálnost našeho snu. Lidé, kteří tedy umí vstoupit do lucidního snu, získávají ohromnou možnost v tom, že dokážou modelovat sen podle vlastního přání. Ty možnosti jsou neomezené. Opět můžeme létat, můžete dýchat pod vodou. Vlastně jsou to ty věci, co jsme tady probírali u snu jako takového. Tak je to samé, akorát s tím, že vy si to uvědomujete a můžete to jakoby zažívat vědomně. Můžete tam trénovat různé sporty, hru na hudební nástroje, vyloženě cokoliv vás napadne. Díky lucidnímu snění se lze zbavit i nočních můr. Jakmile si totiž uvědomíte, že ty bubáci jsou vlastně výplodem jenom vaší fantazie, tak s nima můžete nějakým stylem bojovat, konfrontovat je, přemoct je. Díky síle myšlenek vlastně je jako by ty noční můry můžete úplně zničit a většinou se potom stává, že se ta noční můra změní v nějaký zvíře, v něco příjemného nebo třeba i v nějaké známé kamarády a podobně. Podle odhadů přibližně 50% lidí zažilo ve svém životě alespoň jeden lucidní sen a zhruba 20% lidí ho potom zažívá často, a to minimálně jednou za měsíc. Jak tedy říkám, lucidního snu se nemusíte obávat. Psychologové z Ben Gurion University v Izraeli zkoumali 187 vysokoškolských studentů, kteří si vedli spánkový deník. K tomu se ještě vrátíme, o tom vám povím něco víc. Nejprve u nich změřili různé psychologické ukazatele, včetně kvality spánku a zážitku ve spánku, lucidních snů, úzkosti, obsedantně kompulzivních symptomů, stresu, symptomů deprese a disociace. Pak požádali tuto skupinu studentů, aby si po dobu 2 týdnů vedli snový deník. To, co zjistili, bylo překvapivé. Lidé, kteří často měli vysoce intenzivní lucidní sny, pociťovali v průměru nižší úroveň psychické námahy, méně deprese, úzkosti a stresu. A rovněž překvapivé bylo, že neexistoval prakticky žádný rozdíl v psychologickém blahobytu u lidí s vysoce intenzivními lucidními sny a s těmi, kteří takové sny nemají vůbec. Význam lucidních snů, neboli to, co přitahuje lidi na tom lucidně snít. První věcí, která přitahuje spoustu lidí, je právě ta možnost fantastických představ a možnosti různých zážitků. Jak už jsem řekl, jde tu o létání, o
procházení zdmi. Někteří lidé dokonce přirovnávají zážitky z létání v lucidních snech ke svým sexuálním zážitkům. Řada lidí potom tvrdí, že jejich první lucidní sen byl tím největším zážitkem v jejich životě. Jde tam o tu neobyčejnou přitažlivost v té svobodě, v možnosti vytváření si čeho chceme, bez nějakých společenských a fyzických důsledků. To znamená, že i vaše představy, které například máte v největší tajnosti, které nikde nikomu neříkáte, protože by byly společensky nevhodné, tak vy najednou v lucidním snu můžete prožít, a to aniž by to pohoršilo někoho ve společenských kruzích, aniž by to bylo společensky nepřijatelné v tom snu a podobně. A přitom ten zážitek bude natolik intenzivní, že vám bude vlastně připadat naprosto reálný, jako kdybyste ho prožili ve skutečnosti. V těch lucidních snech jste tedy tvůrcem snů, zatímco v drogovém opojení například jste pouhým a nikdy nechtěným divákem. Stephen LaBerge v knize Lucid Dreaming a v knize Exploring the World of Lucid Dreaming, jejíž spoluautorem je Howard Rheingold, tvrdí, že lucidní snění může být základem nejúčinnější terapie proti nočním můrám, jak už jsem i řekl. Tam tedy opět šlo o to, že pokudže si uvědomíme, že ta noční můra, že sníme a zažíváme noční můru, že nám nic nemůže ta noční můra udělat a podobně, tak vlastně s ní můžeme bojovat a můžeme nad noční můrou vyhrát a zbavit se jí v podstatě na dobro. Lucidní snění je tedy neobyčejnou formou mentálních představ, tak realistických, že můžeme tyto představy sami realizovat jako myšlenkové konstrukce. Sami můžeme pomocí myšlenek vybudovat, co chceme. Kromě tady toho tedy používá řada lidí právě díky tomu té konstruktivní možnosti. Používá řada lidí lucidní sny i pro dosažení úspěchů ve svém životě. To znamená, že oni si představují například někoho čeká obtížný sportovní výkon, fotbalový zápas nebo individuální sportovní výkon. Tak on si v tom lucidním snu představí sebe sama a představuje si prostě a snaží se jakoby v tom snu to vyhrát. A tím pádem vlastně mentálně jakoby a psychicky sám sebe posiluje. Co si budeme povídat, i psychické posílení funguje k tomu, aby člověk dosáhl lepších výsledků a podobně. Nebo nemusí jít jenom o sportovní výkony. Víte, že vás čeká pracovní pohovor, tak řada lidí si představí ve snu ten pracovní pohovor a to, jak tam bude. A vlastně jakým stylem to zvládne a potom jdou lépe připravení a naladění k tomu samotnému pracovnímu pohovoru. Dá se opravdu ten lucidní sen vlastně využít téměř na cokoliv. Během lucidního snění mozek vyvíjí stejnou aktivitu jako během skutečného výkonu. Neuronové obrazce jsou uspořádány stejně jako před výkonem. Díky tomu se člověk může myšlenkově trénovat a snadněji dosáhnout úspěchu. Naše sny mají hlavně neobyčejně tvořivý potenciál. V té REM fázi je mozek značně aktivní, ale není zatěžovaný smyslovými podnětama. Díky tomu v našich představách vznikají neobvyklé kombinace jevů a objektů. Vlastně ve skutečnosti, i přesto, že mozek je aktivní, tak ale furt máte zapnutý smyslový podněty. To znamená, že furt něco vnímáte, něco vás bude rozhazovat. Ale to je něco, co vlastně v tom snu se vám stát nemůže, protože vy jste sami tvůrce toho světa, který tam tvoříte. Takže nelze vlastně se něčím extra rozptýlit, což vám dá neuvěřitelnou v tu chvíli svobodu
a možnost se zaměřit i nad různýma problémama nebo nad tím, co řešíte, mnohem hlouběji. Přesně tak, tady to i tady dál máte napsaný, že se projevuje zvýšenou tvořivostí. Dokonce lucidní snění může tuto tvořivost povzbudit. Steven LaBerge tvrdí, že podle jeho výzkumu lidé po probuzení z lucidního snění vytvářeli o 29% více neobvyklých slovních spojení než později během dne. Další studie potom porovnávaly zážitky, představy během dne a vzpomínky na aktuální události se sny, které se objevují při lucidním snění. Zjistilo se, že tyto sny jsou mnohem tvořivější než představy během dne a vzpomínky. Někteří lucidní spáči hledají v těchto snech svoji uměleckou inspiraci. A dokonce by se dalo, a Steven LaBerge to tvrdí, v určitých případech lucidní snění použít pro léčení, případně zlepšení fyzického zdraví. A je to především způsobeno opět díky tomu, že vlastně jsou těmto pacientům v lucidních snech doporučováno představovat si pozitivní věci, pozitivní představy, chuť do života a podobné věci. A díky tady tomu dobrému duševnímu naladění se potom můžou z různých nemocí nebo z různých obtíží dostat mnohem lépe. A jsme opět u toho, jak funguje náš mozek a jak je dokázáno, že prostě dobře naladěný člověk i nemocný se může ze své nemoci vyléčit mnohem lépe než ten, co prostě bude smířený s tím, že to nejde a vzdá jakoby tu chuť s tím nějak bojovat. Tím pádem se tedy lucidní sen dá využít opravdu na co můžete díky němu získat větší sebedůvěru. Můžete to použít pro překonání strachu, pro překonání obav, můžete si na tom téměř i cokoliv natrénovat a to jsou vlastně věci, co tedy lidi láká právě na lucidním snění ze všeho nejvíc. Steven LaBerge dále tvrdí, že lucidní snění lze využít přímo v léčebném procesu, například při obnově neuromuskulární funkce poškozených končetin. Nervosvalové onemocnění, neboli neuromuskulární funkce jsou nervosvalové onemocnění rozvíjející se v důsledku poruchy některé ze struktur tzv. Motorických jednotek. Díky lucidním snům ale se můžou lidé lépe a dříve uzdravit z úrazu nebo z nemocí, protože v lucidních snech opět překonávají svá fyzická omezení. Dokonce může některým lidem, a to spoustu hlavně chlapů láká na lucidních snech potom nejvíce, může lucidní snění přinášet sexuální uspokojení, protože vlastně k plně uspokojivému sexuálnímu snu vám stačí dobrá mentální stimulace, což zase můžete dosáhnout díky tomu lucidnímu snu. Má to ale možnost i pro transcendentální zážitky a paranormální jevy. Ovšem, problematiku lucidního snění, i když bude podložena určitým studiem a výzkumem, tak ji stále zcela znevažují a zesměšňují úvahy stoupenců transcendentálních zážitků a paranormálních jevů. A to neberou v potaz ani třeba to, že Steven LaBerge a Howard Rheingold ve své knize Exploring the World of Lucid Dreaming popisují některé případy lidí, kteří cestou lucidního snění dosáhli souladu s nejvyšším, hlubokého pokoje a nového smyslu svého života. Ty stoupenci transcendentálních zážitků a paranormálních jevů vlastně jakoby neuznávají to, že by bylo možné díky lucidním snům něčeho takového dosáhnout a je k tomu zapotřebí jiných věcí. Proto vlastně jsou těžce proti tomu, proti těmto tvrzením.
Lze se tedy lucidně snít naučit? Určitě ano, lucidnímu snění se může vlastně naučit úplně každý a dalo by se říct, že k tomu stačí několik málo týdnů, možná i pár měsíců. To je opět individuální. Důležitým faktorem k tady tomu je, že nelze jednoznačně říct, jestli se to naučíte za 3 týdny, nebo vám to bude trvat 3 měsíce. Jak říkám, já už jsem to zkoušel nějakou dobu, zkoušel jsem praktikovat různé ty techniky, pravda, nevydržel jsem kolikrát u nich, takže vlastně jsem se do vědomě navozeného lucidního snu nikdy nedostal. Ale ty možnosti jsou různý, někomu to prostě může trvat opravdu 2 týdny, někdo se s tím bude prát až 3 měsíce. Vždycky záleží na úrovni především snové paměti, kterou trénujete díky snovému deníku, a na motivaci a správném praktikování těch technik, které si později popíšeme. Je prostě potřeba jistý úsilí a samozřejmě odhodlání. Jsou tady techniky, které jakoby popisují a dávají návod, jak do lucidního snu vstoupit, jak se ho uvědomit, dají se různě kombinovat, ale nelze přímo říct, která z těch technik bude fungovat přímo pro vás, nebo která by se dala použít všeobecně, univerzálně pro všechny. Jak nejjednodušeji zjistit, která bude funkční, je prostě dát jí čas, vyzkoušet jednotlivě každou z nich, a to poctivě, a uvidíte, která vám začne vyhovovat. Někdy se dělá to, a to ve velké většině, že tyhle techniky se i kombinují. Jaký jsou tedy techniky pro navození lucidního snu? My si jich popíšeme 4 nebo 5, mám dojem, teď nevím, jak to tam mám připravený, omlouvám se. 4 nebo 5 a my se na ně trošku podrobnějc podíváme. Nejdůležitější věcí vůbec pro začátek toho, abyste si dokázali navodit lucidní sen, je začít si vést snový deník, čímž trénujete paměť pro pamatování si právě snů, které se vám zdají, a tím potom vlastně jednoduššího si vstoupení do toho snu. Další technikou jsou snová znamení, kdy vlastně jde o určité prvky, které lze ve snech vysledovat, a to obecně. A podle nich se potom lze řídit a pokusit se uvědomit si sen. Dále tu jsou testy reality, to je takové nejrozšířenější a vlastně jakoby i jedna z nejzákladnějších technik pro navození lucidního snu, díky tomu, že využívá testování reality během dne, kdyby si vytvoříte určitý návyk na něco, co během dne děláte, začnete to potom dělat automaticky a tím se zvyšuje pravděpodobnost toho, že ve snu se vám potom tento návyk, tento zvyk, co vlastně vy si přivodíte a co se naučíte, takže se vám ve snu jakoby objeví a díky tomu vy potom můžete přijít na to, že vlastně sníte. Pak je tu technika MILT, který teďka nic víc říkat nebudu, a technika WBTB, nebo Wake Back to Bed. To je technika s probuzením a je to také jedna jakoby z nejrozšířenějších technik právě kvůli tomu, že díky ní se dá pomalu asi i nejčastěji navodit právě lucidní sen. Využívá se probuzení se po několika hodinách a následně znovu zalehnutí do postele po určité době aktivity.
A pak je tu technika Wild. Co je tady snový deník? Snový deník je vlastně věc, díky které si lépe dokážete vybavit své sny. Jedná se o to, že vy si začnete vést určitý deník, určitý sešit, do kterého si budete pravidelně zapisovat své sny po probuzení, nejlépe hned po probuzení. A i když to ze začátku bude třeba jen jedna čárka nebo jen pouhý pocit, který budete mít po probuzení, tak si to zapište i tak. A uvidíte, že když to budete pravidelně dodržovat, tak každý ten zápis dalšího snu bude delší a delší a delší a vy si budete z vašeho snu po probuzení pamatovat mnohem víc. Snová znamení. Mezi znaky toho obecného snění, jak jsem už říkal, že se budeme bavit především o obecných znameních, tak patří selhání elektroniky. To znamená, že například vypínání světel, lamp, drobných kuchyňských elektrospotřebičů anebo vypínání i jiných elektronických přístrojů jen zřídka kdy funguje správně ve snu. Tudíž pokud se vám stane to, že máte sen, kdy jdete něco vypnout, televizi, a podíváte se na ní znovu a ona je stále zapnutá, tak to je právě jedno ze znamení, u kterého je díky tomu trénování možný si uvědomit, aha, pozor s ním a probrat se ve snu. Ono takhle to, když to člověk vypráví, tak ten postup, nebo i když o tom čte, tak ten postup zní hrozně jednoduše. Ale úplně tak jednoduchý to není a opravdu to vyžaduje trénování. Aby vlastně ve chvíli, kdy ve snu zahlídnete tenhle ten skutek, který se vám do hlavy přehraje, tak aby vy jste si jakoby vystřelili ten vykřičník, pozor, tady je něco špatně. Potom je tu taky nesoulad osvětlení. To znamená, že pokud je tma, ale vy z nějakého důvodu můžete vidět pestrobarevné předměty, tak opět je to další znamení, kdy byste si mohli uvědomit to, že jste zrovna ve snu. Mezi další znamení obecný patří i deformace. To je to, že jsou změny tvarů, zvláštně tvarované nebo roztříděné položky, a to vše představuje ukazatele k tomu, že sníte. Takže pokudže televize, na kterou budete koukat ve snu, má najednou zvláštní tvar, je zvláštně prohnutá nebo něco, tak to jsou všechno faktory, které vlastně vy můžete ve snu odhalit a uvědomit si díky nim, aha, jsem ve snu. Dobrým faktorem pro uvědomění si toho, že sníte, jsou opakující se sny. Je sice fakt, že tady nejde o konkrétní znamení, protože opakující se sen může být opět úplně o čemkoliv, ale pokud se vám často stává to, že se vám zdá a probouzíte se kvůli tomu, že třeba máte pocit, že jste pronásledováni, nebo pokud se vám zdá často o tom, že vám padají zuby, nebo se vám často zdá o tom, že někam jezdíte autem. Tak to jsou všechno věci, které se dají považovat za znamení a které se dají potom následně použít pro to, abyste se probudili ve snu. Testy reality. Jak už jsem tedy řekl na začátku, jedná se o jedno ze základních učení pro lucidní sny, a to je ověřování reality během dne. Jde tedy o to, že vy si určitým stylem uděláte návyk během normálního bdělého života na určitou věc,
určitý zvyk, určitý pohyb nebo něco. Může to být třeba to, úplně taková jednoduchá věc v dnešní době. Telefon má u sebe skoro každý, tak vy si uděláte denní návyk toho, že například přes den prostě budete mít nastavený na každou jednu hodinu, že vám telefon udělá nějaký zvuk pípnutí. Vám se z toho postupně časem stane návyk, na který si zvyknete. Každou hodinu vám pípne telefon. To je návyk, který budete mít během reality, během bdělýho života. Tenhle ten návyk vlastně se postupem času stane tak automatickým, že vy ho nebudete ani vnímat a budete ho brát za úplně normální věc. A ve chvíli, kdy potom budete snít, tak vlastně se vám tenhle zvuk může přehrát do snu, pardon. Do snu. A nejlepší je tenhle ten zvyk spojit právě s věcí, třeba jako teďka můžete tady číst, s otázkou jsem vzhůru nebo sním. Kdy potom vlastně celé tohle to se vám projeví do toho snu vašeho a vy se můžete jednoduše uvědomit to, že právě se nacházíte ve snu. Tady jsou další ještě věci, které můžou pomoct k tomu, aby vlastně jste si ověřili realitu. Běhání je také jednou z věcí, která vlastně do toho často spadá. A často se právě uvádí jako nejjednodušší test reality, zkusit prostě projet prstem přes zápěstí, přes ruku, to je jedno, prostě přes cokoliv. A pokud že by se vám to povedlo, tak je to dobrá opět indice k tomu, že sníte. Technika MILD, neboli mnemonická indukce lucidního snu. To znamená, že předtím, než si usnete, si budete opakovat větu. Poté, co se probudím z nějakého snu, si zapamatuju svůj sen. Pokaždé, když se potom vzbudíte v průběhu noci, si zapište všechno, na co si vzpomenete z vašeho snu. Pokud si nemůžete vzpomenout na konkrétní obsah svého snu, stačí, když si napíšete, jak se cítíte. A následně se vrátíte opět ke spánku. Jak budete upadat znovu do spánku, snažte se stále v mysli udržet předchozí sen, ten, co jste si zapsali. Pokuste se představit si sebe sama opět ve snu, a to v momentě nebo v místě, kde jste přestali. Toto opakujte celou noc, pokaždý, když se vzbudíte během noci, dokud se vám nepodaří vstoupit do lucidního snu. Technika Wake Back to Bed je technika, která by se dala považovat možná za jednu z nejjednodušších proto, abyste se dostali do lucidního snu. Opět, tato technika se dá kombinovat s téměř jakoukoliv jinou technikou. Jde o to, že vy půjdete normálně spát, ale nastavíte si budík tak, aby zhruba po 6 hodinách spánku vás vzbudil. Prostě po 6 hodinách spánku si dáte budík. Musíte ale při tomhletom počítat s tím, že budete spát asi až 8 hodin, a pokud plánujete spát zrovna tu noc méně jak 8 hodin, tak je nutné se nastavit budík o 2 hodiny předtím, než se hodláte probouzet, než hodláte vstávat. To znamená, že pokud jdete spát v 10, hodláte spát do 4, tak ale je nutno si nastavit budík na 2. hodinu.
Následně po 6 hodinách nebo případně tom zkráceném času vstanete a další 20 až 60 minut budete dělat nějakou činnost. Jde ale o to, aby ta činnost byla prováděna tak, jako byste už opravdu nechtěli jít spát, jako byste opravdu hodlali být vzhůru. Váš mozek vlastně musí začít normálně naplno jakoby v tu chvíli fungovat. Potom, po 20 až 60 minutách, se následně vrátíte do postele a pokusíte se znovu usnout. Pro zesílení téhle techniky můžete opět praktikovat část techniky MELT, a to je představit si sebe zpátky ve snu, jak se stáváte lucidním, nebo například si opakovat tu větu s tím snem. A jakýkoliv jiný soustředění na lucidní sen je v tu chvíli vlastně správně. Tahle praktika přináší hodně úspěchů i nováčkům a v podstatě se nejvíc doporučuje pro navození lucidního snu. No a jako poslední je tu technika WELT. Principem této metody je probudit se po 5 až 6 hodinách spánku a strávit nějaký čas přemýšlením nad tím, o čem byl váš lucidní sen. Jde o to, abyste udělali něco, aby vaše mysl byla vnímavá k lucidnímu snění tím, že budete sledovat například filmy o snech nebo číst články o lucidním sněním. A nebo si třeba pouštět toto video. Předtím, než se večer lehnete do postele, se pokuste představit si druh snu, jaký byste chtěli mít. To znamená, že se snažte ve své mysli živě si představit místo, situaci, událost, ve který byste se ve snu chtěli objevit. Protože to vám opět pomůže v tom, abyste se stali ve snu lucidním. Můžete si i opakovat, co ve snu budete dělat. A vlastně tohleto soustředění na takový sen, který vy si představujete, vám pomůže v tom, že váš mozek bude připravený na tuhle situaci a může promítnout tohleto, co si celou dobu až do doby, než usnete, opakujete do vašeho snu. A v tu chvíli vy si můžete tedy potom uvědomit, že sníte, díky tomu, že vlastně se děje opravdu to, na co jste celou dobu předtím, než jste usnuli, mysleli. Jaký je tedy ale vědecký pohled na lucidní snění? První vědecká podpora vědomého snění přišla v pozdních 70. letech díky úsilí britského parapsychologa Keitha Earena a od dobrovolníka Alana Worsleyho, který využíval signály pohybu očí na polysomnografu jako znamení začátku bdělosti. Filozof Norman Malcolm napsal v roce 59 text Dreaming, ve kterém vyvracel možnost ověření pravosti záznamu snů tímto způsobem, ale tento pokus ukázal, že během vědomého snění je možné vzpomenout si a provést činy dohodnuté během bdělého života. Podobné pokusy zopakoval Stephen LaBerge na Stanfordově univerzitě ve své disertační práci o několik let později. Zajímavé je, že LaBerge v té době nevěděl o pokusech Hirena a Worsleyho, pravděpodobně kvůli slavé publicitě Hirneovy práce. Během 80. let se objevilo několik vědeckých důkazů potvrzující existenci vědomého snění. Snící byli schopni demonstrovat odborníkům, že byli vědomě přítomni během spánku, obvykle použitím signálu během signálu pohybu očí. Navíc se podařilo vyvinout techniky na zvýšení pravděpodobnosti zachování tohoto stavu vědomí. Je zde jedna nevyřešená otázka o neurofyziologické povaze vědomého snění, která je důvodem pro pochybnosti, a to kvůli elektrické aktivitě ve frontálním kortexu, který je obvykle během normálního spánku utlumen.
Chování tohoto frontálního kortexu nebylo dosud v souvislosti s vědomým sněním důkladně prozkoumáno. Já tedy, než budu pokračovat v astrálním cestování, tak bych řekl jenom takovou jednu svou příhodu s lucidním snem. Já jsem teda osobně, už je to delší dobu, ale já vám to tady ještě, už je to teda delší dobu, co se tohleto přihodilo. Ale já jsem měl lucidní sen jednou jedinkrát. Byl nevědomě přivozený, byl přivozený nevím čím, nevím jak se to stalo. Bylo to v době, kdy teda jsem jako se pokoušel aktivně o navození lucidního snu. A ta situace vlastně vznikla ani nevím jak, ten den jsem dokonce snad ani o tom zrovna nepřemýšlel a nepoužíval žádný techniky před spaním, abych zvýšil šanci na lucidní sen. Ale vlastně šlo o to, že během snu, který se mi zdál, když jsem usnul, tak já si to pamatuju až od chvíle, kdy vlastně jsem jakoby začal vnímat to, že jsem doma ve svém pokoji. Z pokoje jsem vyšel vlastně do kuchyně, následně na WC. Vracím se z WC do kuchyně a tam u stolu seděla celá vlastně moje rodina. Otec, matka i bratr. Mně to do té doby nepřišlo divný, až najednou, a fakt nevím jak, ale najednou mi prostě jakoby během toho snu v hlavě blikla myšlenka, sakra, co je tady divnýho? Vždyť přece matka už s náma nebydlí, vždyť ta už bydlí u jinýho. A v tu chvíli, co vlastně mi problikla tahle myšlenka, tak vám přísahám, a to na tom bylo asi v tu chvíli jakoby, já se k tomu dovyjádřím, až to dořeknu. Prostě v tu chvíli, co mi blikla tahle ta myšlenka, já jsem si vlastně uvědomil, že je něco blbě a že tedy s ním, že jsem asi ve snu. A začal jsem to vnímat jakoby trošku jinačím stylem. Tak najednou všichni od toho stolu, otec, matka i bratr, jak se bavili, tak zvedli hlavy a podívali se na mě. A v tu chvíli, co se na mě podívali, tak vlastně já jakoby jsem se nějakým stylem leknul, nebo vlastně jak se říká, ono se říká, že ve chvíli, kdy do lucidního snu vstoupíte, tak je hrozně těžký ho udržet, aby běžel jakoby ten sen dál a nerozpadlo se to a neprobudili jste se. Tak asi to leknutí z toho, jak najednou se na mě podívali a zjistili, že je něco jinak, nebo jakoby začal se ten sen rozpadat, tak já se leknul a probral se. Ale je to jediný zážitek s lucidním snem, co jsem kdy měl, i přesto, že jsem to zkoušel nějakým stylem prostě jakoby si navodit sám. Ale byl to zajímavý zážitek a věřím tomu, že kdyby se něco takového povedlo, tak budu určitě jedině rád, když by se mi povedlo znovu nějaký lucidní sen navodit. No a my pojďme dál tedy v prezentaci. Prezentace už se blíží ke konci, už je tady jenom kratší povídání o astrálním cestování a hodně krátký povídání o déjà rêve. Takže astrální cestování, tenhle pojem jste určitě taky někdy už slyšeli. Jaká je tedy definice astrálního cestování? Astrální cestování je jednou z forem takzvaného OBE, neboli Out of Body Experience, což jsou mimotělní zkušenosti. Tento zážitek se děje v mozku člověka a dochází při něm k oddělení takzvaného astrálního těla od těla fyzického.
Tenhle jev je popisován v různých dobách, oblastech, ale i kulturách u lidí různého věku a různých sociálních vrstev. To znamená, že tedy vlastně jakoby astrální cestování je pro všechny. Co to tedy ale vlastně astrální cestování je? Astrální cestování vychází ze skutečnosti, že každý člověk má nejenom fyzické tělo, které cítíme, který je hmatatelný, ale má i tělo astrální, který vlastně naší vůlí můžeme oddělit od té naší tělesné schránky, od toho fyzického těla. Tyhle ty dvě těla naše, to astrální a to tělo fyzický, tak jakoby spojuje vesměs vlákno, aspoň tak se to vždycky všude udává. To je označovaný jako stříbrná nit. A jedná se o vlákno vlastně, který jakoby je cestou zpátky do našeho prostoru, do našeho času. Astrálním cestováním se už zabývalo během té doby, co vlastně se o něm ví víc. Strašně moc expertů využívali moderní metody výzkumu, ale astrální cestování jako takový se stále nedaří zcela objasnit. Jistý ovšem je, že astrální cestování si nejen může díky různým technikám meditace zažít kdokoliv, ale také během tohoto zážitku můžete zcela ovládnout situaci a postupem času si astrální cestování zcela přizpůsobit sobě samému. Co lidi přitahuje na astrálním cestování? Tak pro většinu lidí je opět velice lákavá myšlenka, že opustí své fyzické tělo a mohou cestovat na jakékoliv místo si vzpomenou, létat, procházet zdmi a zcela neomezeně navštěvovat libovolné osoby. Nepleťte si to ale s lucidním snem, i když v určitých věcech je to podobný, jako je ta možnost lítání a procházení zdma. Lucidní sen se odehrává vesměs ve spánku. Je to sen, který jenom my můžeme nějakým stylem upravovat a můžeme ho ovládat. Ale astrální cestování není věc způsobená spánkem a snem, ale je to vyloženě, jak to popsat? Je to vyloženě věc, kterou zažijeme a navodíme si rovnou vědomě. Není to, že bychom si něco uvědomili při nevědomí. Asi to říkám blbě, jo, ale astrální cestování není omezeno prostorem ani časem, ale je závislé pouze na našem vědomí a umění se zcela oprostit od myšlenek, které jsou v podstatě jediným rušivým faktorem. Je jasný, že teda ale udržet myšlenky pod kontrolou je otázka dlouhodobého tréninku a je hodně malý procento lidí, který díky neúspěchům, protože v dnešním světě, kdy nás může rozptylovat vyloženě úplně cokoliv, ať je to hvíznutí telefonu, zaskřípání, topení a podobně, tak je spousta neúspěchů a lidé se přesto někdy nedokážou přenést a nedokážou u toho vytrvat. Ten největší zájem tvoří právě ona touha zažít dobrodružství a zakusit absolutní svobodu bez omezení té naší fyzické schránky. Prostě představte si, že najednou svý tělo nemáte, můžete zažít cokoliv a nehrozí vám jakoby nebezpečí. Nějaký úplně veliký nebezpečí, nebo spíš než nebezpečí. Nebezpečí vám hrozí, ale spíš omezení, který právě je způsobený naším fyzickým tělem, tak vy najednou nemáte. Takže máte mnohem víc možností, co dělat. Můžete tedy pozorovat známá místa z jiné perspektivy, můžete objevit místa, které jsou doposud člověkem neprozkoumaný, ale je toho opravdu mnohem, mnohem víc.
Spousta lidí, jim se astrální cestování stalo běžnou součástí života, popisují tyto své zážitky jako jakousi cestu k vytouženému osvícení. Otázka, jestli je to nebezpečné, nebo jestli to není nebezpečné, je taková půl na půl. Může to a nemusí to být nebezpečné. Při astrálním cestování je potřeba uvědomit si, že navštěvujeme zcela jiný svět a po nějakém čase jeho poznávání můžeme komunikovat s bytostmi, které jej obývají. Záleží ovšem na každém, s jakými silami je ochoten si zahrávat. Takže stejně jako tady v našem světě, se i při astrálním cestování v tom nějakém světě, který navštívíte, můžete setkat s bytostmi, které budou dobrý, ale i s těma, které budou špatný, které vám budou chtít ublížit, uškodit vám. A je čistě jenom na vás, kam až jim případně dovolíte zajít a jak se k tomu všemu postavíte. Takže ano, je to nebezpečný, ale i ne, není. Záleží čistě na vás, stejně jako v našem světě. No a jak vlastně na astrální cestování? Podmínky, ve kterých má astrální cestování probíhat, musí být přizpůsobeny tak, aby se odstranilo maximum rušivých elementů. To znamená, že je téměř nezbytný vybrat takové místo, aby nehrozilo žádné rušení jinými lidmi. Odstranit všechny rušivé předměty, jako jsou hodiny, jako jsou elektrické dráty, lesklé předměty a cokoliv jiného, co by mohlo nějakým stylem rušit. Zajistit v místnosti zhruba příjemnou teplotu, zatemnit místnost, a to i ve večerních hodinách, a to především kvůli pouličním lampám, světlům od projíždějících vozidel a dalších vlastně rušivých faktorů, které by přitom nás mohly nějakým stylem vyrušovat. Lehnout si na pohodlné lůžko a minimálně 2 hodiny před zážitkem nejíst. Nejdůležitějším faktorem je potom samozřejmě správná relaxace. Člověk musí být plně uvolněný, což se nepovede samozřejmě při nemoci, nebo když jste předspaný, nebo naopak, když zase máte moc velký hlad. K dokonalé relaxaci tak přispěje naučit se správně dýchat. Dýchání je jedna z nejdůležitějších věcí při tomhletom a vy teďka můžete vidět takovej jednoduchý postup toho, jak byste při pokusu o astrální cestování měli teda dýchat. Jde o to, že byste si měli představovat, jak vaše astrální tělo pomalu stoupá a odděluje se od těla fyzického. Může to trvat dlouho, nemusí to trvat třeba ani několik týdnů, ale může to trvat několik měsíců a může se stát, že i bez tréninku se to prostě nepodaří vůbec a ani se správně neuvolníte. Jde o to se teda samozřejmě nenechat tím otrávit, pokoušet se o to dál a jakmile své tělo v tom uvolnění přestanete úplně cítit, tak je dalším krokem zbavit se veškerých myšlenek a věřte, že jich v tu chvíli bude přicházet opravdu hodně. Lidi, co astrálním cestováním prošli, tak popisujou okamžik, kdy můžete ze svého těla vystoupit různě. Někteří to popisují jako bzučení, jiní zase jako svištění, vibrace, nenadálej pocit tepla. Ten pocit je čistě individuální, takže to poznáte určitě sami. Důležitý je si uvědomit, že první zážitek bývá hodně kraťonkej a to už jenom z toho důvodu, že vlastně vy se leknete ze zcela neznámého pocitu, kdy najednou víte, že jste vzhůru a díváte se na svoje vlastní tělo. To způsobí, že se leknete, vrátí vás to právě po té niti zpátky do vašeho těla a to způsobí i to, že sebou trhnete vlastně. A někdy se může stát, že se ještě i třásnete.
Samozřejmě opět jsme u toho, že pokud tyhle ty nepříjemné pocity chcete zahnat, tak pomůže opět jen a jen trénink. Astrální cestování a hudba. Určitě jste, pokud se lucidnímu snění nebo astrálnímu cestování nějakým stylem trošku věnujete nebo vás to někdy zajímalo, tak jste slyšeli o možnosti toho, že se využívá k navození těchto stavů i určitá speciální hudba. A stejně tak je k astrálnímu cestování taky vytvořena speciální hudba. A spousta odborníků doporučují právě trénovat vystupování z těla při této speciální hudbě, která působí na sklidnění mysli. Některé nahrávky můžete teda najít i na YouTube, například když zadáte Hemisynth. Je to typ hudby, kterou vytvořil zkušený badatel v oblasti fenoménu OBE, Robert A. Monroe. No a my se pojďme přesunout na samý závěr téhletý prezentace takový. Já doufám, že vás to baví a že jste tu se mnou vydrželi. A tím není nic jiného než déjà rêve. Možná si někteří z vás teď řeknou, co to déjà rêve vlastně je. Déjà rêve je podobný fenoménu déjà vu. Všichni jsme určitě o fenoménu déjà vu slyšeli. Stav, při kterém máte pocit, že to, co právě prožíváte, se vám už stalo. A řeknete, hele, to je déjà vu, nebo prožil jsem déjà vu. Tento zážitek je mezi lidmi tak běžný, že déjà vu inspirovalo k tvorbě umělce i zpěváky. Inspirovalo samozřejmě v tvorbě i Matrix, který při chybě v Matrixu a proběhnutí dvakrát té černé kočky, tak vlastně využil tady toho pojmu déjà vu a následně bylo jakoby řečeno, že se jedná o chybu v Matrixu. Takže je to pojem, který je hrozně moc rozšířený. Déjà vu vlastně znamená už viděno. A díky tady tomu vlastně spousta lidí spojení déjà vu používá i ve chvíli, kdy zažijí něco, co se jim stalo ve snu. Tak řeknou, že zažili déjà vu. Jenomže to je právě chyba. Déjà rêve, a pokud umíte trošku francouzsky, tak už víte, že to znamená již vysněný. Tudíž, jak to napovídá, déjà rêve je stav, ve kterém má jeden člověk pocit, že v minulosti měl sen o skutečném zážitku, o tom, co se právě děje. Neboli jednoduše, že to prostě už viděl ve snu. Déjà rêve z vědeckého pohledu. Výzkum publikovaný v časopise Brain Stimulation zkoumal tento jev u epileptických pacientů v letech 58 až 2015. Vědci vyvolali déjà rêve zážitky pomocí elektrické stimulace mozku, EBS. Může to znít neskutečně, ale tato vědecká metoda přináší zajímavé výsledky o fyziologických snech a o tom, jak vnímáme realitu. Zatímco většina výzkumů se soustředí na REM fázi spánku, tedy tu, kdy děláme rychlé pohyby očí, sny mimo REM též představují důležitou součást našich snů. Typy déjà rêve. Déjà rêve se dělí na tři typy. Můžou to být vzpomínky na konkrétní sen, tedy epizodický typ. Může to být připomínka na vágní sen, tedy povědomý typ, anebo zkušenosti, ve kterých se subjekt cítí, jako by snil, doslova stav zasnění. Tady, protože říkám, tohle je spíš jenom jako taková zajímavost, vzhledem k tomu, že všichni používají déjà vu namísto déjà rêve, a přišlo mi to zajímavé, když jsem tohle objevil. Tak dávám pár zajímavých déjà rêve z historie. Prezidentu Abrahamu Lincolnovi se už týdně před atentátem zdálo o vlastní smrti.
Spisovatel Mark Twain měl sen o smrti svého bratra Henryho několik týdnů předtím, než Henry zemřel při nehodě lodi. Britský malíř David Mandel, přezdívaný novodobý Nostradamus, snil třikrát o tom, že do dvojčat v New Yorku narazí letadla. Kromě útoků na WTC údajně předpověděl také útok sarinem v tokijském metru, havárii francouzského Concordu a další katastrofy. Pohled skeptika na déjà rêve. Profesor Richard Weissman z univerzity v Hertfordshireu vysvětluje v britském Guardianu tento zajímavý jev poměrně triviálně. Zdůrazňuje, že sníme mnohem víc, než si myslíme, a tvoříme tak v mysli spousty obrazů, z nichž většinu zapomeneme. Některé z nich nám pak připomene reálná událost, která se stane, a my předpokládáme, že jsme jako zázrakem předpověděli budoucnost. Ve skutečnosti je to však jen pravidlo pravděpodobnosti v praxi. Sny, které předpovídají atentáty, nehody a zemětřesení, mohou být ovlivněny osobními obavami, tvrdí Weissman. A pokud neexistuje žádný záznam o snu, který se konal před událostí, snílek ho může nechtěně překroutit tak, aby nešťastné události odpovídal. I případy, kdy byl sen ale zaznamenán před událostí, mohou být podle britského psychologa pouhou náhodou. Pohled zastánců paranormálna. Robert McLaghan, novinář a velký zastánce paranormálních jevů, je na základě svého 20letého výzkumu přesvědčený, že Weissman se mýlí. Weissmanovo odvolání se na teorii pravděpodobnosti je podle mě tak subjektivní jako fenomén, který se snaží vysvětlit. Stává se totiž velmi často, že sny odpovídají budoucnosti v mnoha specifických detailech, tudíž teorie pravděpodobnosti není v tomto případě nijak užitečná. McLaghan uvádí jako příklad událost zaznamenanou v bestselleru Experiment s časopisem od J.W. Dana, kdy se jisté osobě zdálo o ženě v pruhované bluze, kterou na zahradě obvinila z toho, že je německou špionkou. Dva dny na to tato osoba navštívila jeden venkovský hotel, ve kterém měla bydlet i žena, kterou ostatní návštěvníci považovali za špionku. Později ji potkala venku, přičemž zahrada i vzor na blůze přesně odpovídaly snu. A tyto případy, kdy je sen nahraný bezprostředně po zážitku a pak se ukáže, že jak si v uvozovkách předpověděl budoucnost, nemohou být podle McLaghana odbývány jako bezvýznamné. Je tady ale ještě věštecký experiment s déjà rêve. Ian Wilson, který souvislost snů s realitou zkoumá, jde ve svých úvahách ještě dál. Předpokládá, že pokud některé sny opravdu souvisí s realitou, pak by se i změna snu měla promítnout na fyzické úrovni. Na toto téma udělal i vlastní pokus, kdy se mu v jednom z lucidních snů zobrazilo známé prostředí. Šlo tedy o sen, jenž byl na experiment ideální. Ve snu vtiskl na čelo svého známého symbol trojúhelníku, a když sen skončil, daná osoba prý opravdu na čele symbol měla. Pořízené záznamy a fotografie uložil do své zprávy o déjà rêve. Já vám tedy, dámy a pánové, děkuji. Tady máte ještě zdroje, které jsem použil, že opravdu není nic jen tak z hlavy vymyšlené a snažil jsem se informace opravdu hledat, aby ty informace byly nějak podložené. Takže dal jsem si s tím práci. Já doufám, že se vám tady toto video líbilo. Vím, že ta doba je celkem dlouhá, ale vzhledem k tomu, že prostě jakoby těch informací asi muselo být i tolik, především jakoby rozšíření okolo těch snů, protože vlastně bez informací k těm snům, tak vlastně by spousta věcí byla hůř pochopitelná v těch dalších tématech. Takže vzhledem k tomu, že to nějakým stranem tak nějak souvisí všechno dohromady, tak bohužel to prostě muselo mít takovouhle dílku. Můžete si to pustit i navíckrát,
Teď o co jde? Já doufám teda, že se vám tohleto líbilo. Uvidíme, jestli nějaký podobný téma ještě vymyslím. Budu rád za každý komentář, který necháte pod videem. A každý vaše vyjádření k tady tomu, i to, jestli třeba jsem to nějakým způsobem spíš vzdělal, než abych vás ne asi ani jako poučil, ale jako o něčem trošku víc dohloubky informoval. Budu rád za každou reakci, za každý like a pokud se vám to líbilo, tak budu rád především za odběr a u nějakého dalšího videa nebo třeba na Twitchi se zatím zase mějte. Čau čau a díky za pozornost.